diváci, s radostí vítám ve studiu našeho Míru Zelenku. Ahoj. Dobrý den. Vás vítám. Říkám našeho, protože jsi prostě náš oblíbenec. Ano, děkuji. Diváku i nás tady ve studiu. A prosím tě, my dnes budeme spolu pokračovat, navážeme na ten minulý rozhovor. Na tu jeho druhou půlku. Protože jsme vlastně mluvili o tom, že bychom dělali společnou hromadnou meditaci o posílání energie ze srdeční čakry. Na to bylo mnoho ohlasů, viď? No, taky jsem dostal. Naštěstí u nás v cestách jenom pozitivních. Jak jsi to měl ty? Já jsem to četl pár e-mailů a četl jsem tu diskuzi pod tím, takže tam se přimlouvali za to, že by se měla takováhle akce nějaká udělat s posíláním té energie. Že to je velice důležité. Mm-hmm. To je. Já mám takový jeden zkaz, co se týče, jsme se bavili o tom, jsem minule říkal, že ta láska, že to je nejsilnější energie, ale on ten přesná ta informace, co přišla ze zhora, že ani netušíme, jak energie srdeční čakry, jak je to silná energie. Ano. Že my lidi ani netušíme, jak je to silná energie. To bylo takové úplně nejpřesnější vyjádření. Souhlasím. Znám teda názory některých lidí, kteří tvrdí, že hromadná meditace je o tom, že se to dá i zneužít, nebo že se zneužívá, že se dá někam odvést a prostě zneužít energie. Jak ty to vidíš? Interpretuju názory některých. Já vím, jsem se s tím setkal. Já samozřejmě nemůžu nějak předjímat, jak a proč to ty lidi říkají, dělají, ale osobně si myslím, že ty kolektivní meditace, kde se pracuje s tou srdeční čakrou a vysílá se ta energie lásky, ať už se ta meditace jmenuje v podstatě jakkoliv, že to prostě někomu vadí. Protože proti tomu není obrana, no tak se hold musí dosáhnout, nebo snaha docílit toho, aby se toho lidi báli, jo? Aby si řekli, jestli mi to nemůže ublížit, ano. Nebo jestli temné síly to nezneužijou, tu energii, a napoužijou to pro ty své účely. Že jo? To znamená, že bohužel teda vím o tom, protože se to nedělo jednou, že v souvislosti s mými meditacemi, zejména na posílení toho egregoru slovanství, že to bohužel některé lidi odradilo. Jo? Jako principiálně to, že někdo napadá zvenku, že dělá nějaký meditace, to je mi opravdu jedno, jo. Ale protože si myslím, že nějaké vedení ze zhora mám a že mi raději dobře, teda aspoň zatím to tak vždycky vypadalo, ale prostě bohužel někteří lidé se lekli, že jo, báli se o sebe částečně, že jo, protože ono se to dá manipulovat dvěma způsoby, jo. Přesně. Jedním způsobem je, že tím, že budete dělat kolektivní meditaci, si zúčastníte, upozorníte temné síly a oni na vás zautočí. Že jo? A druhá varianta byla, že teda ta energie je zneužita ve prospěch temných sil. Já jsem to konzultoval samozřejmě s hodně lidma, kteří se tímto zabývají, a všichni mi řekli totéž, že si neumí představit, jak prostě ta temná síla může tu energii srdeční čakry, jak jsme teď mluvili, to nejsilnější energie ve vesmíru, nebo ani si neumím představit, a nejčistší, co s ní může udělat, jak ji vezme, teď z ní udělá špinavou a pošle ji někam. Nevím prostě, jak to. Ale myslím si, že asi bych řekl, že jsou tam teda ty dva aspekty. Buď to je to nepochopení, jo, bez zlého úmyslu, anebo je tam skutečně ten úmysl narušovat ty kolektivní meditace, protože z určitého zorného úhlu, už jsem o tom také jako častokrát mluvil, budu teda, teď se omlouvám, že použiju výraz světlý a temný, že jo, což je takový nepřesný, ale ty temné síly nebo prostě nemají proti tomu obranu. Mm-hmm. Proti tomu není žádná obrana. Můžou vypnout internet, můžou dělat cokoliv. A když se lidi domluví, jo, a v určitou denní dobu budou posílat energii lásky, tak proti tomu není žádná obrana. Není. Jo. A takže si myslím, že to mohlo sloužit k tomu, že prostě se to s
se to z nějakým způsobem se to znectí a upozorní a můžete si ublížit a může vaše energie být zneužita. Jo. Takže to si myslím, že teda ten jeden z těch důvodů je. Já bych chtěla sunout jeden aspekt a sice nesmírně záleží na tom, kdo vlastně tu meditaci vede. Lidi, kteří jsou silní a svým způsobem čistí, jako třeba si ty, no, tak tam bych se toho vůbec nebála. Máš velkou silnou ochranu a už tam pracuješ hodně let, takže si svým způsobem mazák a vyznáš se. Jo. Ale znám spousta lidí, kteří tu sílu nemají a nemají ty zkušenosti a tam by se to dalo zneužít. Třeba ani nemají tu schopnost tu energii správně vysílat, posílat, a nebo kteří jsou silní, ale jsou na opačnou stranu a kteří mají takový záměr. A tak si myslím, že je nesmírně důležitý si prohlídnout, kdo to aktivuje tu meditaci, kdo vysílá, kdo za to jakoby ručí. A to je vždycky pro mě to nejdůležitější. Fakt znám spousta mágů, kteří prostě dělali kolektivní meditace a ty lidi nějakým způsobem zneužívali. Musíme zase to nazvat tím správným pojmem, jo? Ale jim bych taky nevěřila, protože z nich to čiší, že nejsou dobří lidé, jo? Že nemají to srdíčko otevřené a že ty lidi zneužívají ve svůj prospěch. Ale naštěstí těch už je čím dál míň, ale dříve to tak bylo. Ale kdo tě zná, tak by ho ani ve stu nenapadlo, že ty bys to zneužíval, naopak, ty jsi takovej dobrák. A to mluví, jenom tohle mluví za vše, jo? Že ti nejde o nějaký osobní úspěch, o finance, prostě děláš to, protože chceš pomáhat lidem a rád pomáháš lidem, pomáháš planetě, pomáháš vesmíru za sebe, jak ty nejlíp umíš, tak já si myslím, že to je ten nejdůležitější faktor. Že to neznamená, aby lidi kdykoliv komukoliv slepě věřili, ale aby posoudili, s kým se probojí a kdo na to opravdu má a kde by si měli dávat velký pozor. Já jsem tohle chtěl ještě teda podotknout, že samozřejmě neobhajuji jakékoliv kolektivní meditace nebo ty hromadné. Jo? To bych rád taky, aby zaznělo. Že jo? Ale já si myslím, pomeňme, že těch kolektivních meditací mám, dejme tomu, víc. A je otázka samozřejmě důležitý, je, kdo to dělá. To samozřejmě. Ale osobně si myslím nejvíc, že si prostě neumím představit, jak se dá zneužít posílání té energie z té srdeční čakry. A další věc, že jo, těch kolektivních meditací je mnoho druhů, ale ty jdeš přes srdíčko a pracuješ se srdíčkem a tam je to fakt nejhůře, nejméně zneužitelný. Já myslím, že to z toho ani vůbec nejde. No, já s tebou souhlasím. Prostě pokračujem, viď? No. Pokračujem v té práci pro planetu, pro lidstvo. No, tak jenom já jsem se chtěl ještě vrátit k tomu, protože vlastně se dostaneme k širšímu pojetí té lásky, že jo? Ano. Nebo jsme se domluvili, že to řekneme trošku ze široka. Tak jsem jenom chtěl upozornit, že když si mě to napadlo v tom okamžiku, když jsi říkala, že dávám hodně věcí zdarma, že na těch mých stránkách jsou ty meditace ke stažení zdarma a je tam třeba ta knížka Umění žít a milovat v té audiopodobě, kde si to každý může stáhnout, jo, a poslechnout zdarma. No, tak může poslat příspěvek, že jo, ale za tu dobu, co to tam je, tak už jsem dostal asi 15 CZ dohromady. Ale protože když teda teď už rovnou navážu to k tématu té lásky, jak jsme se vlastně bavili předtím, to téma lásky je prostě zrovna tak zneužito jako cokoliv jiného. A zrovna tak je dlouhodobá manipulace lidma. To znamená i mezi běžnými lidmi, kteří se o to téma nezajímají, tak panuje vlastně většinou docela mylná představa, co to je láska. Jo? A protože se vlastně ten pojem láska je tady do značné míry natolik degradovaný, že abychom vyjádřili to, co je to láska, tak k tomu musíme dávat nějaký přívlastek. Jo? Jako třeba bezpodmínečná láska. Že jo? Jinak by stačilo říct láska. Jo? Jenomže se to dělí na lásku k bližnímu svému, k dětem, k rodičům, k partnerovi, ke zvířátkům, že jo, k přírodě. Ale přitom principiálně, když je člověk, a já tomu říkám tak, že láska je stavem duše,
A když ten člověk má ten stav duše láska, tak nepotřebuje si říkat, mám rád tohle, nebo moje láska je, mám lásku k dětem, mám lásku k tomuhle. Že jo? A to je to, co je jako opravdu důležité pochopit. A zase jsme u toho, že jsem přesvědčen, že zase to byla dlouhodobá manipulace lidma, aby je odvedli, jo? V literatuře, ve filmech, ve všem, že jo? Je zveličován nějaký pojem lásky. Jo? Nějaký pojem lásky nejvíce k partnerovi. Jo? Jo? Jak už jsem říkal několikrát, vrcholem má být láska Romeo a Julie, jo? Která skutečně, řekneme si to naplno otevřeně, s láskou jako takovou neměla nic společného. Jo? To byl stav počáteční zamilovanosti, kdy oni se viděli asi dvakrát, jo? A spáchali sebevraždu. A to je prostě literární vrchol představa té lásky. Taky i v nějaké české písnice jsou, že byli jak Romeo a Julie, myslím, to zpíval Chladil se Simonovou, nejsem si tím už úplně jistý. Jo. Takže právě i deformace toho, co je láska, do značné míry je příčinou i toho, v jakém stavu lidstvo je a jak se orientuje v té lásce. Já jsem si ještě vzpomněl k těm meditacím. Ano. Jednu jsem chtěl říct, že tak jako úplně u všeho, ať se bavíme o čemkoliv, důležitý je záměr. Jo? To znamená, když půjdu dělat meditaci, jo, s tím záměrem, že to bude posílat lásku, že to lidem pomáhat, tak se to prostě nedá zneužít. Ale samozřejmě důležitý je ten záměr. Tak jako když se budeme bavit, když jsem teďko trochu odbočil, jo, když se budeme bavit o karmě, že jo. To jsou takový dotazy, které já se hodně učím na dotazech, jo. Já už pomalu nejvíce učím na dotazech, já už jsem toho napsal tolik, že ono to je asi 1500 stránek všech těch mých textů a taky už je zapomínám, takže když obnovím nějaký text, říkám, to jsem napsal, jo, to je dobrý. Takže s tou láskou je to prostě dlouhodobá deformace a lidi to netuší, jo, netuší, jo, co je vlastně ta dlouhodobá, co je skutečně ta láska. Jo. Dalo bys to vůbec slovy, dokázal bys to slovy popsat, přiblížit lidem, jak ty si představuješ lásku, nebo co je pro tebe láska, nebo jak ty to vnímáš? Já si myslím, pro mě je nejjednodušší je, že láska je stav duše. Jo. Že nepotřebuju, protože samozřejmě můžeme i použít teda to Kristovo dvoutero, jak já tomu říkám, že jo, láska k blížnímu svému, jako k sobě samému a láska k Bohu. No a co to je Bůh? Jo? Když si vezmeme jiné pojetí, než je to církevní, že jo, že Bůh je vše, já tomu říkám teoverzum, ta jednota Boha a univerza, tak když je Bůh vše, tak vlastně to vyjádřil ten Kristus. On to nebyl jako úplně hloupý člověk. On byl láska. Tak co to je láska k Bohu? Láska je láska ke všemu, že jo. Nepotřebuji žádný přívlastek. Jo. Já teda jsem si ještě dovolil jeden přívlastek přisunout k tomu. Jo. A místo toho bezpodmínečná, mně to připadá, že to ještě vyšší stupeň, je bezpříčinná. Mm-hmm. Protože bezpodmínečná je miluju tě a nemám podmínky. Ano. Jo. Ale bezpříčinná, já tě ani nepotřebuji, abych miloval. Já miluji všechno. Rozumíš, že nepotřebuji příčinu, protože když je láska stav duše, jo, tak vlastně nepotřebuji příčinu. Jo. Ty, čili myslíš tím jako láska jako stav bytí? Jako stav duše, no. Ano. Jako konkrétního člověka. Ano, stav bytí, ano. No. A to si... I duch určitě může milovat a miluje. No tak když je... No, já to tomu říkám... To jsem jako stav bytí. No, stav existence toho, ty konkrétní duše, no. A to je, no, to podobné je taky slovo štěstí, že jo. To je taky stav duše, že jo. Protože jsou velké rozdíly mezi tím, jestli se řekne jsem šťastný, anebo mám štěstí, že jo. Protože to je velký rozdíl, že jo. Mezi tím mít a být, jo.
Obecně se o tom mluví, že je to rozdíl. Mm-hmm. No. Míro, dokázal bys ještě vysvětlit? Církev většinou mluví o duchu a bere ducha jako hlavní složku člověka. Potom jiné nauky mluví hlavně o duši, mm-hmm, a bere duši jako hlavní bytí člověka. Jak to vnímáš ty? Že některý lidi v tom mají dost velký nepořádek. Ano. Co vlastně jsme my? Co máme? Co je v tom skeletu? Co je uvnitř? Je to ten duch nebo ta duše? Oni jsou dvě varianty. Někdo tomu říká duch, někdo duše. Ale a v tom je obrovský rozdíl. Oni jsou stupně. Zase upozorňuji znova, omlouvám se, že s tím, že se jedná o můj názor, ano, ale v tomhle případě zdaleka ne jenom můj, že jo. Mm-hmm. Jsem taky z něčeho vycházel, pak teprve přichází začít vlastní informace. Ale podle mě tady, když si vezmu, že je člověk, tak když se skládá ze dvou složek. Ano. To je ego, což je tělo a mysl, a duše. A duše prochází jednotlivými inkarnacemi, že jo, minulosti, budoucnosti, paralelní, ale pak je jakýsi soubor duší, které procházejí tímhle vším, čemuž já říkám, aby to bylo srozumitelnější, aby se to nepletlo, vícedimenzální bytost. To znamená bytost, která se pohybuje ve všech těch dimenzích, a tomu já říkám duch. Jo? Mm-hmm. Takže je to jako, dejme tomu zjednodušeně, tělo, duše, duch. Mm-hmm. Jo? Ale někdo to má v obráceně. Někdo tomu, co je, já říkám duše, říká duch, a tam tomu duše. Ale podle mě je to takhle, je to přesnější. Taky samozřejmě vycházím z lidí, jako byl Paul Brandt a podobně. Mm-hmm. Že jo? Který... Třeba Bardon tento zajímavý popsal, a mně se to moc líbí, ten jeho, ten, že teda máme tu mysl, to ego, dejme tomu, vlastně to naše bytí, to co jak se my vnímáme a jak zažíváme všechny možné věci, to je ta duše. A ta duše má svého průvodce, který sídlí v 7. čakře, a většinou mu lidi říkají duch, ale on to nazval genius. Že vlastně ta duše jako průvodce, jako ochránce a nějakým způsobem jakoby parťáka tady pro inkarnaci na Zemi dostává génia, třeba z Marsu nebo z Venuše, od někud, co je pro ní vhodné nebo důležité. A on to nazval géniem, a nazval to, protože pro něj duch je jako něco ještě úplně jiného. Duch jako osobní, třeba jako duch svatý, nebo duch je nějaká vyšší složka, třeba by je vnímal jako serafíny, jako cherubíny, jako panstva a kněžstva a mocnosti. Takže on to takhle zajímavě rozděloval, že duše jsme my, to je naše bytí, které putuje, občas si skočí na zem, pak zase domů a podobně, ale že to, ten obsah té 7. čakry a možná 8. ho nazval géniem. Zajímavý, viď? A že ho dostává jenom na tu cestu tady na zem. Já se právě jako hodně snažím v těch svých... ať buď přednáškách, nebo teda v těch psaných textech, tak vždycky se snažím velice pečlivě, snad se mi to daří, když operuji nějakým pojmem, tak ho definovat. Mm-hmm. Jo? Protože když použiju slovo duše, nebo duch, nebo Bůh, a neřeknu, co tím míním, nebo ego, jo? Pod tím si taky představuje každý něco. To je další jiného. Kapitola, vejď. No. Takže proto se to vždycky snažím definovat, aby potom ty lidi, co to vnímají, tak aby viděli, jako o čem mluvím. Že jo? Mm-hmm. A tam právě já zase mám to trošku jinak než ten Bardon. Já neříkám, že tady nejsou pomoc, někdo tomu říká průvodci, že jo? Anděle strážní, že jo? Ale kromě toho vycházím do značné míry i z toho Paula Brandtna. Mm-hmm. Nechápu, proč někdy o něm někdo říkal, že je brepta. No. Napsal toho hodně, no tak o lidi pomluví, kde co. Že jo? A ten právě používal ten výraz nad já. Jo, jako vyšší já. A Jung. Já tomu říkám over ego. Jo. Mm-hmm. A to z toho důvodu, že ono se tomu taky říká super ego, jako, což je jako nad já. Mně se víc líbí ten výraz over ego, protože to je něco, co nás přesahuje. Mm-hmm. Jo. Over, jako, jo, že nás to přesahuje, ale ne, že to by bylo nad náma, protože to naše vyšší já je zároveň naší součástí, ale zároveň je to součástí všech těch dalších duší, které jsou v tom jednom duchu. Mm-hmm. Jo? Takže má jako perfektní informace a je to úžasné,
Znám lidi, kteří na moje doporučení se tak dlouho snažili se s ním spojit, až se jim to podařilo. A nebo se jim to dařilo hned, to záleží. Jako to. A je to velká pomoc, protože ten člověk, kdo, nebo co, ale spíš kdo, nás může znát lepší než naše overego. Že jo? Takže to nám může dávat teda přesné informace, to, co potřebujeme. Ono nám vždycky všecko, co ví, neřekne, že jo? Protože něco si musíme odžít. Jo? Protože kdyby nám řekl, teď zítra přijedeš a namlátíš si na kole, tak, na něj nesedneš, tak tam na něj nesednu, ale ano. My potřebujeme třeba, aby jsme si namlátili na kole, aby jsme třeba, týden leželi a byli v klidu. Jo? A to overego to ví, že jo? Takže všechno nám jako úplně neřekne. No. A někdy taky, ještě pro mě to dokončím, tak někdy bohužel se děje to, že nám něco říká furt dokola. A my jako to nejsme, jo, my to víme, ale dodržet to, ty rady. Mně se líbí, jak to i Jung, Carl Gustav Jung, hezky propracoval, že vnímá, že i ta duše má své vrstvy, i ten duch má své vrstvy, taky to moc hezky zpracoval, ale prosím tě, určitě diváky zajímá. Jak ty vidíš ego? Co je vlastně pro tebe ego? Nebo jak ty vnímáš? Jak bys to ty popsal? No, tak já jsem se tématu ego taky hodně věnoval, že jo? Například v té knížce Umění žít a milovat. Jinak teda se dá i objednat ta knížka, jo? Ale na u tebe na stránkách. Elegantní Bůh a Umění žít a milovat. Jo? Mm-hmm. Knížku Elegantní Bůh, ta už se nedá sehnat v tištěné podobě, ta je vyprodaná, ale dá se z mých stránkách. Na mých stránkách je kompletně, anebo se dá stáhnout ve Wordu, anebo ve formátu pro čtečku. Výborně. Opět zadarmo. A ta druhá ještě ke koupi. A ta druhá, a tu nedávám úplně zadarmo, protože tam jsem taky něco zaplatil tiskárně. Jasně, a tak. Ale stejně je to cena za 150 korun, kde... prostě, v dnešní době to je... Ne, tak já jsem... Málo. Radil jsem se s nějakým nakladatelem a on říkal, že kdyby to vydali s těma maržema pro ty velkého pomalou obchod, tak by stála přes 300. No, takže v tomhle, v té velikosti toho vydání. No. Takže... A tam se zmiňuješ o tom egu. A tam v té knížce Umění žít a milovat, ano. Jako to popisuju, protože to považuji za docela důležitou věc, protože ono to ego si zase získalo takovou popularitu, ale negativní. Jo. To je prostě přesně to, kdy já uvedu třeba slovo, které se někomu nemusí líbit, jo? Ale slovo soudruh je nadávka, že jo? A v 19. století to bylo naopak, to je někdo, kdo je se mnou soudržný, že jo? A teď se z toho stala nadávka, že jo? To tam jí potkalo to ego. My teda víme proč, viď? A nebo dokonce by se dalo říct, že jsem už čet v tom pejorativním slova smyslu slovo Mirek Dušín, jo? To je takový Mirek Dušín, jo. Dokonce, no. Ne, já on to si to mě líbí. No jo, no. To je naopak jako docela pochvala pro tebe. No ne, o mně, to říkají o někom, že jo. Je takový, já myslím, že říkají, ne, že Mirek Dušín. Ne, o někom, jako, no tak on ten Mirek Dušín, on to ten Foglar možná trošku přehnal, že jo. S tou takovou, bych řekl, příliš velkou čistotou toho Mirka Dušína. Vlastně tam nikdy v žádný z těch knih neudělal žádnou nic špatného, že jo. Tak to se jako úplně neděje, že jo. Jinak já jsem teda k Foglarovi chodil do oddílu, že jo. Tak? No, 4 roky, no. Akorát se to nemenovalo Scout, ale jmenovalo se to Turistický oddíl, protože to nešlo. Ale byla to určitě velká škola, no. Já se toho si docela jako dost vážím, no. Takže abych se vrátil k tomu egu. No. Takže ono to prostě nabralo tak pejorativní význam. Ono se to dneska už nepoužívá v podstatě jinak, než ten má velké ego. Jo. Ale podle mého názoru to ego je tělo a mysl. Jo. To znamená to, co my vlastně... Takže člověk se skládá ze dvou složek. Z ega a duše. Jo? A my po svých předcích geneticky získáváme tělo i nějaké vlastnosti charakterové, jako právě ta mysl. Že jo? A druhá složka je ta duše. Podle
nejen mých osobních výzkumů jsem přesvědčen, že daleko větší roli než ty geny, že má to má ta inkarnovaná duše. Jo. To je podle mě daleko výraznější vliv. Dokonce mi vypadlo to jméno, já si vzpomenu. Ale ten prostě dělal výzkum a zjistili, že třeba na velikost člověka, že mají geny vliv jenom z 15%. Jo. A daleko větší vliv má to, co se inkarnovalo. Že jo. Tak je to podle mě vidět, narodí se dvě děti těm samým rodičům, že jo, a jsou úplně odlišní. Přestože genetický základ je stejný. Jo. Takže podle mého názoru daleko největší vliv má ta duše. Jo. A já si myslím, co jsem si vyvodil z té teorie těch morfogenetických polí, které platí jako na lidstvo, na národ, rasu a podobně, na zvířata, že jo? Že každý má svoje morfogenické pole, to je ta teorie z té opice, že jo? Takže já jsem došel k závěru, že existuje něco jako je osobní morfogenetické pole, mm-hmm. jo? Každý máme nějaké osobní morfogenetické pole. Rupert Sheldrake se jmenuje, už se mi to vybavilo. Takže podle teorie toho Ruperta Sheldrakea je vlastně to pole návyku. Jo? Ano. A je to moje teorie, ale já jsem přesvědčen, že to tak funguje, že když my umřeme, tak je nějaký stav našeho osobního morfogenetického pole. Pole návyků. A v okamžiku, když se narodíme, tak máme stejné morfogenické pole osobní, jako v době úmrtí, v minulé inkarnaci. Z jiného zorného úhlu stav našich čaker v době úmrtí rovná se stavu čaker v době narození. To znamená, ta teorie, kterou já, jak bych to řekl, dost neuznávám, že se děti rodí čisté, prostě není pravda. Není to pravda, protože to nakonec každý může sám vidět, že když se rodí čistý, tak co to je karma? Dobře, tak spousta dětí má svoje vady, že jo? No samozřejmě, jo. Jsou i nějakým způsobem postižený. Tak já tě rozumím. No, jsou postižený, anebo mají určité charakterové vlastnosti, které ani nevyplývají nějak z vlastností rodičů. A nebo mají třeba určité sklony, jo. Když bych teď mluvil konkrétně o sobě, můj tatínek byl docela silný, teda notorický alkoholik, že jo. Hmm. Tak já vím, že určité sklony k tomu alkoholu mám, ale protože se inkarnovala jiná duše, tak se ze mě nikdy notorický alkoholik nestal, že jo. Hmm. A to můžeme vzít jako více věcí, jo, to v této oblasti. A já bych ještě to dokončil, ano, jo. Ano. Takže tohle je podle mě ego, jo. Ego a duše, jo. Ego je jako to programy, mechanismy té mysli? Myslíš třeba jako závist, závislost, ano. Ego je tělo a mysl, jo? Ano, to znamená to, co zdědíme po rodičích. Rozumím. Ale ty návyky, které máme po své minulé inkarnaci, jo? Nebo to není po své minulé, ano. To je po všechny ty inkarnace, kdy jsme si vytvářeli návyky, ano. Tak ty nás ovlivňují nejvíc. Jo? A do určité míry se dá říct, že jsme ovlivněni výchovou a prostředím, jo, ale po té pubertě už prostě tam ta duše začíná přehrát i vzhledově. Jo. To vidíš, jak se některý, je zajímavý, jak se některý, jsou, podle mě jsou tři fáze, že jo. Když se dítě narodí, pak dochází ke změně nejen povahový, ale i fyzický, když v té pubertě. A třetí fáze je k tomu stáří, kdy už je vidět, jako co to je za člověka, nebo co s tím tělem udělal. Jo. Podle mého, já nevím, jsme se tady o tom bavili, že jsou i reptiloidní duše. Mm-hmm. Jo. A prostě ve stáří je to na těch lidech vidět. Jo. Takový Bill Gates, kdo se to dělá za mladé, jak vypadá teď. Jo. Klasický reptík. Jo. Takže abych se vrátil k tomu egu. Jo. To ego není nic negativního.
Jo? To je prostě naše tělo a mysl. Mm-hmm. Ale protože se o tom furt mluví teda takhle negativně, tak já navrhuju, že naše ego má dvě složky. Jo? Pozitivní a negativní. Jo? Takže to je pego a nego. A to, co se většinou předhazuje, že má ošklivé ego nebo velké ego, to je to nego. Jo? Mm-hmm. To znamená ta negativní složka toho ega. Ale my nejsme přece jenom negativní. Každý člověk, je polaritní. Ano. To znamená, to jeho ego se skládá ze dvou složek a on, i když to je sebevětší gauner a zlej člověk, tak taky má některé pozitivní charakterové vlastnosti, které se třeba neprojeví. Nebo se hůř hledají. Oni tam jsou, ale oni jsou... Rozumím, já teďko plácnu. Potlačený třeba tím negativním. Oni jsou potlačený, ale přehlušený, mm-hmm, dejme tomu. Mm-hmm. Já teďko plácnu a nevím to přesně, ale jo, Hitler měl rád vlčáky třeba, že jo. Tak měl třeba kladný vztah ke psům. Ale všechno, což není důvod to hodnotit negativně, že jo? Jo, my ti rozumíme. No, takže z tohle pohledu prostě to ego já vnímám tak a nemám rád ty věci, jako to už je úplně podle mě nesmysl, když se mluví, musíš se zbavit svého ega, musíš zabít ego a takový věci, jo. Ono, tam už je jeden zásadní problém, jo. Co je to ego? V angličtině i v latině je to já. Mm-hmm. Řekl by někdo, musím se zbavit sebe, musím se zabít. Jo? Jenom tím, že se to přeloží jako ego, tak už je to prostě, najednou to ztrací ten charakter já. Míro, já znám hodně lidí, kteří hodně pracovali na svém egu až tak, že třeba potom, když přišla nějaká velká výzva, že třeba někdo je ohrožoval nebo jim škodil, tak oni nebyli schopni se chránit, protože říkali, že prostě to je špatně, jako sám sebe zastat nebo prostě se ochránit a nelít do útoku, prostě jenom prostě dát hranici, jo. Dát hranici. Znáš určitě taky hodně takových lidí, kteří tak moc pracovali na svým ego, až jim tam nezůstalo nic. Já se omlouvám, já mám na to jedno takové rčení, které používám velmi často a mám pocit, že už jsem ho tady taky někdy říkal, jo. Já jsem láskyplná zářící bytost, ale nejsem blbec. Výborně, tak jo, tak bychom to asi uzavřeli. Jo, ale souhlasím. Jo, není žádný důvod, proč bych si měl všechno nechat líbit. Přesně. A někdy dokonce to není zdravý ani proti toho člověka, od kterého si to nechám líbit. Protože já mu vlastně škodím. Ano, přesně. Tím, že si nechám všechno líbit, tak mu vlastně, obzvláště u dětí, tak dochází k té špatné výchově. Mm-hmm. Protože pak narazí na někoho jiného, ten si to líbit nenechá. Jo, takže... A navíc podporujem toho, kdo škodí, tom, aby pokračoval. Ano, že jo? Přesně. No. Takže jako ne. Mně se tohle hrozně líbí, to určení, ale jako líbí se to hodně lidem. Takže. Akorát je pozor si dát na to, aby člověk nepoužíval jenom tu druhou část. Jo. Musí tam být ještě to lásky plná zářící bytost. Ano. Souhlasím. A vůbec se mi to líbí jako i tato jako mantra, že jo. Já mám takovou písničku, kde se to zpívá. Je to na melodie, kterou mám meditační hudbu na srdeční čakru. Mm-hmm. A tam se zrovna dá zpívat to. Já jsem láskyplná zářící bytost, jo. Mm. Takže hodně lidí si to zpívá, protože je to potřeba si to stále připomínat, jo. A já vím, že to je samozřejmě těžký, když mi někdo nadává si připomínat se lásky plná zářící bytost, ale zrovna v tom okamžiku je to nejdůležitější. A taky je důležité v tom okamžiku se bránit a říct, hele, tady máš hranici, jo. No, dáme. Tak to samozřejmě, no. Já to často řeším s duchovníma lidma, věříš tomu? Že se tolik věcí nechají líbit od toho Matrixu, od těch negativních lidí. Opravdu si spoustu věcí nechají líbit a já nechápu, proč. Když to přece s duchovním nemá nic společného. Vlastně svým způsobem člověk by měl být zdravý, to znamená, že měl by být láska, ale měl by být i přísný a měl by se umět chránit a navíc ještě dávat jako tomu zlu, ať v jakýkoliv podobě, dávat hranice, prostě říct tady dál ne a jinak budu taky se zlobit. Já si myslím, že to zase... Souhlasíš s tím? No to určitě, ale myslím, že se, když se vracím k tématu láska, že jo, tak si myslím, že hodně těchto lidí prostě nemá dostatečnou lásku k sobě.
Výborně. Já tam mám, ano. Já mám teda dvě meditace, které bych opravdu doporučil, že jsou volně ke stažení, a to je meditace na srdeční čakru, kde se hodně pracuje s láskou k sobě. A pak bych ještě doporučil jednu meditaci, což taky potřebuje opravdu hodně, a to je meditace na sebevědomí a pokoru. Jo. Tady bohužel dlouhodobě, ale myslím, že tohle to byla opravdu spíš tak nějak, jako spíš bych řekl, to bylo specifický, nevím, jestli pro Československo nebo pro socialismus, ale hodně tady, že se prostě zaměnilo sobevědomí za pýchu, jo. A pokora za podanost. Jo. Ano. Jo, to je právě to. A proto já tvrdím, že mezi sebevědomím a pokorou je přímá úměrnost, ne nepřímá. Že čím je člověk pokornější, tak tím je i sebevědomější. Jo. Ale zase musím tomu dodat, já si představuji pojem sebevědomí. Ano, jo. Tak pozdrav. Sebevědomí je vědomí sebe. To znamená, já vím, kdo jsem, ano. Jaké jsou možnosti, jaké jsou moje síly. A pokora je vědomí toho, co všechno mě přesahuje. Jo. Takže mám pokoru, protože vím, ano, jsem sebevědomý, něco umím, jsem něčeho schopen, jo. Umím milovat, mám se rád, ale vím, že tady jsou takové věci, které mě přesahují. Jo. Takže si myslím, že to je naopak, čím si víc jsem vědom toho, kdo jsem, tím víc si uvědomím toho, co nejsem. Všechno, jo. Ale já, když doporučuji pracovat na sobě, tak doporučuji napřed pracovat na tom sebevědomí. Protože když začnu pracovat na tom, co všechno mě přesahuje, tak se k tomu sebevědomí nemusím nikdy dostat, protože toho je tolik, že jo. To je pravda. A nejlépe, když to jde ruka v ruce, že? Prosím? Když to jde jako paralelně, ano, samozřejmě, úplně ideálně. Samozřejmě, no, samozřejmě to jo. No, tak je to o poznání taky a to je hodně, no tam vlastně jsou, když bych řekl, práce na tom, co všechno mě přesahuje, tak jsou to informace, které jdou jako zvenku. A to nemusí být smyslově, to může jít i mimo smyslově. A to sebevědomí, to je práce o sobě, že jo? To je ta niterná práce, abych skutečně poznal, kdo jsem. Jo? A já o tom stále mluvím, když lidé se sebou pracují, ale ono to je jak kdo, že jo. Jsou lidi, kteří jsou na tom špatně. A já jsem jako s pár lidma takhle pracoval. Tak samozřejmě, když ho potřebuji dostat z toho srabu, z těch depresí, tak mu nebudu hned vykládat, co je na něm všechno špatně a co všechno spáchal v minulých životech. Že? Napřed je potřeba toho člověka z toho dostat. Ale v okamžiku, když člověk se dostane už na určitou úroveň, třeba i otevřený srdeční čakry a podobně, tak je potřeba, aby prostě ta introspekce, aby se podíval opravdu do hloubky své duše a objevil tam ty kostlivce ve skříni. Z jednoho velkého důvodu. Mnoha lidem se to stalo, že prostě nevěděli, co v nich je. A pak se dostali do životní situace a koukali se. Vyděšeně se dívali, co dělají. Jak reagují prostě, jak úplně s podivem. Takže je dobrý, já když třeba budu mluvit o sobě, tak já jsem zpracovával nějakou formou agresivitu. Že jo? Na tom ale byl kouzelný jedna věc, že ty lidi to o mě třeba nevěděli. Jo. Já jsem chodil sem 5 let s Olkou, moje první láska. Že jo. Pak my jsme zůstali stále jako v kamarádi. Že jo. A potom ona přišla jednou na moje setkání a já jsem tam vyprávěl o tom, že jsem zpracoval tu svoji agresivitu. A ona říkala, Mirku, ty já agresivní. Jo, že to prostě, ale já to vím, že to tam je. Doufám, že už to mám teda zpracovaný. Ale spousta lidí se nesnaží objevit svoje negativní věci. Jo. Samozřejmě chápu, když je na tom někdo špatně, jo, má deprese, tak není dobrý se hrabat. Jo. Teď je potřeba naopak pracovat na sobě do nějaké pohody. Jo. Ale jinak to chce opravdu to v sobě zpracovat. Jo. Jestli jsem to správně pochopila, vlastně ty začínáš terapii tím, že otevíráš tomu člověku srdíčko, nebo ho vedeš, aby se mu otevřelo srdíčko? Je to nejdůležitější. Já si myslím, že i nejlepší způsob. Třeba když k tobě někdo přijde a trápí se tím, že je závislý. A už mu to hodně vadí, že je závislý třeba na partnerovi nebo na svých dětech.
nebo na ničem, alkohol, no, na alkohol, drogy. Podobně, no. Začínáš tím, že teda pracujete se srdíčkem, se srdeční čakrou? Já s lidma nepracuju. Jo. Nebo radíš mu tak, vedeš ty lidi takhle? Já jenom vlastně odvádím přísedlíky a rozptyluji ty parazitické vlastně bytosti. Ale taky se ti určitě lidi stěžují, co je trápí. No ale já jsem absolutně bez šance to časově zvládat. Tak jenom poradit. Byly doby, kdy jsem na to čas měl. Ano, že jo? Tak jak jsi to dělal dřív? No tak já každému doporučuji. Začít tady. Když cokoliv dělám, každému doporučuji dělat, pracovat s tím srdeční čakrou. Pracovat na té srdeční čakře. Jo. Já vím, ono se to třeba nezdá, oni to lidi nevnímají, kolik lidí má prostě tu srdeční čakru zablokovanou a mají nedostatek lásky k sobě. Přesně. Já jsem před 4 lety dělal jsem meditaci na srdeční čakru, která měla, ona se vyvíjela, jo. Teď ji mám v nějaké podobě. A já jsem poprvé tam dělal to, práce na té lásce k sobě. Což spočívalo v tom, že ty lidi si měli představit zrcadlo, vidět tam sebe, posílat si energii lásky, rozářit se a pocítit lásku. 40% přítomných žen mi řekli, že to nedokázali. Prostě. Takže tam říkám to, ta práce na lásce k sobě je úplný základ. Protože když nemám rád sebe, prostě to nejde milovat i ostatní. Jo. A já vím, že zase jsme u té dlouhodobé manipulace. Jo. Sebeláska tak byla vždycky nazývána narcismem. Že jo. Ona je otázka, jestli už ta pověst o tom narcisovi, jo, jestli už i to není manipulace. Protože my jsme manipulovaní jako lidstvo dlouhodobě. Že jo. Aby, když se někdo se zalíbením podívá na sebe do zrcadla, což by měl dělat každý den, jo, tak to bylo nazváno narcismem, aby necítil tu lásku k sobě. Jenom vám tady, když odbočím, jo, no. Mám jedno důležité doporučení. Ano. Do koupelny. Kupte si, nebo udělejte si zrcadlo a osvětlení, abyste vypadali co nejlíp. Ono to opravdu na tom záleží. Tak ještě se štíhlující procentě zrcadlo pro spousta lidí. A, to a je to fakt důležitý, protože já mám doma dobrý zrcadlo. Jo? Takže můžu říct, že se omlouvám se. Ať si máš zrcadlo s korekturou, jo? Ne, to je normální zrcadlo. Ono záleží hodně na osvětlení. Jo? Já myslím, že a když potom přijdu někde do nějakého obchoďáku a zkouším si třeba při těch zářivkách, ježišimaria, tohle jsem já. Jo. A teď, když bych se na to člověk díval denně, tak jako potom ta láska k sobě se hůř hledá, když má dobrý zrcadlo. Takže fakt, já bych to nepodceňoval. Mm-hmm. Protože tam se díváme každý každodenně. Že jo. Neznám, jestli jsou lidi, kteří se nepodívají nikdy ráno do zrcadla. No asi budou, že jo. Ale... Takže ta láska k sobě je opravdu hodně důležitá. Já bych řekla, že nejdůležitější, protože veškerý problémy, který my lidi jako bytosti a vůbec celý vesmír má, že všechno pramení z hluboký nesebelásky. Všechny ty mechanismy, kterými se trápíme, který máme, ať je to třeba, jak jsme mluvila o té závislosti, anebo třeba někdo závidí, ale závidí jenom proto, že si sám nevěří, že se nemá dost rád, tak proto je plný závisti. Takže všechno vlastně pramení z nedostatku lásky, že jo? No, tak ta zablokovaná... Když terapie, tak tím začít. Dostatek lásky. Určitě s tou srdeční čakrou. No, to já to říkám všem, že jo? Samozřejmě radím... Takhle by měly začít všechny terapie. Radím i jako další meditace podle toho třeba léčebnou nebo takový, podle toho stavu. Ale tu srdeční čakru radím vždycky, protože tam je... On je problém v tom, že... jak jsme se bavili, že když má člověk posílat energii ze srdeční lásky, tak samozřejmě záleží na tom, jaký má otevřenou nebo zavřenou. Že? Když má někdo na 30%, tak prostě není schopen ani předat tolik té lásky, jako když jí má na 100% otevřenou. Proto je vždycky důležité pracovat na té srdeční čakře. Jo? Ono tam v té meditaci se i pracuje jako energeticky, jo? Aby se ta energie, aby se jako otvírala. Když proudí ta energie, tak je to samozřejmě, že to jsou ty šamanské techniky, že jo? To jsem samozřejmě nevymyslel, že jo? Práce s dechem a s tou energií, že jo?
Ale tam je potom jako opravdu důležité, když už člověk nemůže takzvaně prorazit, jo, tak tam v některých případech je skutečně důležité se podívat na ty minulé životy. Mm-hmm. Protože... Kde vznikl ten hluboký blok, viď? Já hodně lidí má zablokovanou srdeční čakru z jednoho prostého důvodu, jo, z minulých životů. A to je, že někoho milovali. Mm-hmm. Možná to byla závislost, jo, protože nikdy... Ale prostě měli pocit, že milují. A ten člověk ho opustil, ať už k jinému partnerovi, nebo směrem nahoru, teda do barda. A ten člověk trpí. Ano. Ale on má pocit, že trpí, protože moc miloval. Jo? A takže dojde k závěru, tento proces, co popisuju, to není, že by řekl vědomě, já si zablokuju srdeční čakru, jo? Ale on říká, že už nechci trpět. Ano, přesně. Nechci trpět. A se zavře si tu srdeční čakru, protože ta srdeční čakra, to je energie, která proudí všemi směry. Jo? To nejde, že bych si řekl, tak nebudu mít rád tebe a tady si zablokuju srdeční čakru. Jo? A to mají ty lidi zablokovanou tu srdeční čakru a někdy, protože mám i takové zkušenosti, i poměrně násilnými způsoby, jako magickými. Mentálně samozřejmě, ale vědomně a násilně. Jo? A pak hold někdy je potřeba opravdu... Ten bez toho regresu se to špatně potom... Jo, když člověk na sobě bude makat, dostane se na 60%, jo. Ale na 90% už je obtížný se dostat, dokud neodstraní ten blok. Mm. No. A to je opravdu důležité, že? Protože kdyby tady všichni lidi měli otevřenou srdeční čakru na 90%, tak jedno, jestli to budeme říkat socialismus, komunismus, nebo kapitalismus, nebo feudalismus. Protože prostě když má člověk otevřenou srdeční čakru, tak nemůže okrást 1000 lidí, byť o stovku, jo, protože to nedokáže. Jo. No, on to měl knížku, ten Erich Fromm, která se jmenovala Lidské srdce. A on tam právě ukázoval, nebo uváděl tu Gaussovu křivku, že jo, kde, jak jsou lidi na těch opačných pólech. Jo. Tady na tom negativním pólu ty lidi už nemají svobodnou volbu, aby se chovali dobře. A ty, co jsou na tom druhém polu, ty už nemají, opravdu už nemají svobodnou vůli se chovat negativně. Jo? Nemu, tak jako nefunguje. Většina lidí za normálních okolností nemá svobodnou vůli někoho zabít. Protože to nedokáže. Ale nedokáže to. Že jo? No a to samé je právě s tou srdeční čakrou. Když ty lidi mají otevřenou srdeční čakru, tak prostě nedokážou někoho ošidit. Jo, nebo ubližovat a tak. Takže je to hodně o tom. No. A pak to ještě další je ta pátá čakra. Že jo? To jsme byli připravení, to je moje teorie, někdy před 20 tisíci lety, že byla lidstvu zablokovaná ta pátá čakra, takže se ztratila jedna věc a to je telepatie. Že jo? Mluvíš o šestý čakře? Pátý, krční, komunikační. Komunikační? No. Že byla zablokovaná telepatie, a díky tomu samozřejmě, jak tě může někdo podvést, když budete komunikovat telepaticky, že jo? Takhle může. Myslí, že já si přijdu na ty tvoje penízky, jo? A tváří se, jak to bude pro tebe dobrý. A když vládá tu telepatii, no, takže kdyby byla ta čtvrtá, pátá otevřený, a doufám, že se k tomu dostaneme, nemyslím v tomhle vysílání, to už asi ne. To by se mi moc líbilo, mě taky. Ale doufám, že se k tomu dostaneme aspoň v téhle civilizaci, viď? No, já doufám, že ta transformace v nějaké podobě už jako bude, jako, že se to urychlí trochu, jo, že, nebo trochu urychluje hodně. Se to docela dost, no, já si myslím, no. Že lidi mají už jazyk na vestě a říkají si zhruba od podzima, že to je opravdu náročný období. Kdy jeden problém za druhým je třeba řešit, a když to člověk neřeší, tak ten problém se zesílí, zvětší, abychom ho museli řešit. Ale prosím tě, já bych chtěla dát takovou malou suvku. Moje zkušenosti jsou, že čím víc si otevíráš čakry, což je moc dobře a obzvlášť srdeční, tak samozřejmě ten obsah jde taky ven, ty bloky, které tam jsou, tak oni se uvolňují a jde ven a člověk třeba znova zažije nějaké trauma, které tam má už z minulosti a je třeba to zpracovat. Tak často jsem i svý klienty varovala, že aby s tím počítali, že když se to srdíčko budou otevírat, takže
se tam objeví i nějaká bolest z minulosti, aby se jí nelekli a aby jí prostě odevzdali a rozpustili a prostě pochopili. Že to prostě patří k tomu. No tak já jinak jsem, by nebyla zablokovaná, že jo? Protože tam jsou bloky uvnitř. Já jsem o tom víceméně mluvil s tím, že člověk začne šátrat do toho ano, svého nitra ano. A tam se to prostě začne vyjevovat. No, ale je potřeba, aby člověk o sobě věděl. Viď. Aby to sebevědomí, ano. Aby věděl, kdo je, jo, co jsou jeho možnosti, jako i v tom směrem dolů, s tím směrem nahoru, protože chce to se nepodceňovat, ale ani nepřeceňovat. Ale já mám obavu, že spíš se lidi podceňují. Spíš si lidi nevěřej, jo, to se setkávám pořád, jako, tak si puste tu meditaci, udělejte, já to neumím. Ani si ji nepustěj, jo. A mají pocit, že to neumí, ani neskouší, ani nevidí, co v té meditaci je. Jo. To je taky zrovna, jak jsem se bavil o těch kolektivních meditacích, to nikdy ty lidi napadají, ale oni to zamítnou, protože to je kolektivní meditace a vůbec ji neposlechli. Jo. Míro, prosím tě, abychom se dostali teda k tomu té podstatě, proč jsme se tady dneska sešli, mimo jiné teda, proč jsme se sešli. Dokážeš si představit, že by se třeba víc silných duchovních lidí spojilo? Já tě přerušuji, já si domů představit úplně všechno. tak pojďme, dokážeš si představit, že se to zrealizuje, že bychom třeba dali, že pátek odpoledne večer, nebo každý pátek, nebo každou sobotu, budeme kolektivně posílat všechny ze srdíčka energii a třeba i někam konkrétně posílat. Sem do našeho státu, na naše území, nebo mezi sebe, nebo jak... Kdybychom teďko mohli konkrétně podat nějaký jako vysvětlený návrh? Já bych osobně navrhoval středu. Máš rád středy? Ne, to není podstatně, jestli já mám rád středy, ale... Jakože to takový střed týdne? Že to je střed týdne. Pátek, sobota, večer, to je problém. Jo. Mm-hmm. To doufejme, že se to tady změní, jo. Že se lidi chodí bavit a podobně. Pondělí taky není dobrý, to lidi jdou do práce, a jsou, ale zdá se mi optimální ta středa. I když jsem to jako konzultoval teda přes ty maily, že jo, tak lidi docela navrhovali středu a asi bych pro začátek, jo, navrhoval dobu od 9 do 11, jo. Od 9 do 10 a od 10 do 11. Protože jsou lidi, kteří říkají, no od 10 už je to na mě pozdě, to já už spím. Mm-hmm. A na druhé straně jsou lidi, co říkají, v 9 je na mě brzo, to já jsem tak sotva stačil uložit děti. Přesně. Jo. A co takhle půl desátý? Ne, to já si myslím, že by to, že by bylo od 9 do 10 ta část a druhá část od 10 do 11. Jo. A nebo je to roztříštění, že tak, když se všichni spojíme v jednu hodinu? No ale problém je, že se nespojíme. A těch půl desátý není dobrá varianta? To už děti jsou uložený, je pohádka přečtená? Já jenom cituju... A ty ještě usínej, co myslíš? Já si myslím, ale že by bylo vhodné, kdyby to trvalo hodinu. Dobře, tak jo. Tak. Jo. Ale to je otázka samozřejmě, ale... Dej ty pravidla, protože kdybychom se nám podařilo, že by to dělalo 20-30 tisíc lidí, tak by vůbec nevadilo, by to bylo 15-15. Záleží to jenom na tom, dobře, přesvědčit lidi, rozumím, aby to opravdu dělali. Samozřejmě jsou i další média, přes který se to dá vypustit a Svobodný vysíláč a Příznaky transformace. Ale ty musíš udat nějaký tón. Takže říkáš, ano, od 9 do 10 jedna meditace a od 10 do 11 druhá. Já většinou pracuji po nocích. No právě. Ty to máš taky asi tak, viď? Já ani ne. Já jsem... Ty jsi raní ptáče. Nikdy jsem nebyl raní ptáče. Já taky ale ne. No tak, jak jsem chodil do práce a jako, že, ten studentský život, a tak tam se to jako špatně. Ale spíš teďko bych řekl, že se snažím se sladit s biorytmy přírody. Jo? To znamená, když je ráno v 6 světlo, tak radši vstávám a radši jdu spát a meditovat, odvádět přísedlíky, když je tma, protože se to dělá lepší. No jistě, že jo. A je klid. A je klid a tak. Proto pracujeme nejradši v noci, že jo. Máš to všechno klid. To jsem taky hezky otevřený. No, tak... Funguje to líp než ve 2 odpoledne. To určitě, no. Já... Hodně těch, já nevím to říct, nosných myšlenek, které potom rozvádím, tak skoro vždycky je dostávám v noci. Mm-hmm. Skoro vždycky, jo. Akorát, že teda potřebuji to namluvit na ten diktafon, zachytit, protože ono se to nezdá. Mně už to stalo tolikrát,
už jsem si na to zvyk, že prostě přicházely myšlenky a říkal, to je skvělý, to nemůžu zapomenout. Hmm. Pak člověk usne a říká, a pamatuje se akorát, že měl skvělý myšlenky. Takže je to obecné doporučení pro lidi, kteří chtějí získat nějaké informace, napojení na nějaké bytosti nebo na informační pole, vemte si ten diktafon, protože opravdu, já jsem si třeba něco zapamatoval a pak jsem poslal ten mikrofon a říkal, no tak vidíš, tak tohle, kdybys neměl diktafon, tak už bys si nepamatoval. Mm-hmm. Dobře, takže ty budeš teda přítomen u obou dvou času, vln, v 9 a v 10. Určitě, asi, to není problém. Já taky. Ale teď jde o to, jakou formou, že jo. Čili už máme středy, už máme čas a teď jak vlastně? A vlastně záměr, že jo, ten správný záměr. Ano. Já jsem, protože jsem samozřejmě o tom přemýšlel od minulé, já si myslím, na co bych chtěl ještě upozornit, že by ale bylo dobré, aby ty lidi, kteří se toho budou chtít zúčastnit, napřed pracovali na té srdeční čakře. Jo? Aby si opravdu pustili tu moji meditaci, mm-hmm. nebo nemusí to být mojí, no ale... Na tvých stránkách to najdou? Ano, no, ano. Je tam rubrice ke stažení, tak jsou tam ty meditace. Dobře. A napřed si tu srdeční čakru čistili. Že jo? A klidně to můžou udělat i v rámci teda té hodiny. Že jo? Ale pak jde potom... Ale nenastavíš to tak, jako že se tam během toho všichni budeme čistit čakry? Ne, to se čistí jenom ta srdeční. Jo, jo, jo. Ale tam ono se čistí, tam se akorát protahuje energie a pak se posílá energie zemi, slunci, vodě a pak se pracuje se sebou, že jo. Ono tam, asi nejlepší to pustit, že jo, ale tam je jedna fáze, kdy se jako objevím já teda v tom zrcadle a posílám si lásku a tím já to prezentuju, že to je jako láska duše k egu. Mm-hmm. Jo? Ale pak jsou tam objevou další a další zrcadla, což jsou minulé inkarnace a to už je potom láska duše k sobě. Jo? Protože to ke všem těm. Když cítím prostě, ono někdy to nemusí být úplně jednoduché, když si člověk třeba vybaví některé své inkarnace, ne, plně povedené. Všichni ale, jsme se tím prošli. Ale stejně, já to tam říkám, je to nádherná role, jo, kterou si hrál, nebo kterou jsem hrál, protože je to naprosto jedinečná role v celém teoveru, v celých dějinách, je to specifická role, tak proč ji nemilovat? I když jsem prostě se nechoval úplně, ale je to role, kterou jsem si přišel zahrát. Jo. Takže to tam je důležité, aby člověk prostě si tím i otevřel tu srdeční čakru. Ano. Takže prosím tě, teď nám dej nějaký návod, jak by ta meditace měla začít, jak máme začít a jak skončit. Já jsem... Takový jako ano, návod. Já vím, ale... Protože i naše diváci se rádi připojí k tobě. Rozumíš mi? Ano, rozumím. To není jenom o tvých lidech, ale pak to vlastně doporučíme dál. No, bylo by dobré, aby se to šířilo jako lavina, aby ty lidi to, aby to doporučovali dalším lidem. Jestli se třeba spojím se sebou, se svou duší, jak vlastně začít, jak udělat takový základ, aby to srdíčko dobře pracovalo? Říkám, tam by bylo dobré, aby ty lidi si udělali tuhletu meditaci, nebo častějc, aby si otevřeli tu srdeční čakru. A to budou dělat a potom teda? A potom bych doporučoval, protože je to takový bezpečnostní prvek, jo, který já dělám u všech meditací, protože v té první fázi každé té meditace se dostává do stavu rozšířeného vědomí. Jo. A co si budeme povídat, člověk se do určité míry otvírá. Že jo. Ano. A lidi se bojí a tak. Takže já to dělám tak, že vlastně přivedu do toho stavu rozšířeného, no přivádím. Docela lidi si to jako pochvalují, že to je dobrý. Dokonce mě překvapuje jedna věc, že protože ten je po každý úplně stejná, jo, ten systém, jo, že se to nemění. Jako jo. A oni mi říkají, že to je dobrý, protože se na to zvyknou a dostávají se tam rychle. A pak vždycky dělám ochranné vajíčko. Takže ten člověk si udělá... Nejlepší by bylo ze začátku udělat si nejdřív ochranu. To znamená, já tam mám meditaci, která na vytvoření ochranného vajíčka, která ale začíná tím, že se uvede do toho stavu rozšířeného vědomí. Jo. Mm-hmm. A pak bych doporučil, když už ty lidi jako budou pracovat, pustit si meditaci na hudbu na srdeční čakru a teďko prostě posílat do světa. To je jedno, prostě posílat. Mm-hmm. Jak dlouho to člověk vydrží, to nemusí být hodinu, že jo.
Tak kam do světa? Nechci si nejdřív podpořit český národ, že třeba aspoň půl roku to budeme dělat? Já si myslím, že to není potřeba. Tak samozřejmě, to tady nepotřebujeme? Ne, to ne, ale nemyslím si, že je potřeba. Samozřejmě ten záměr, ano, jo, ano. Je vždycky důležitý. Jo, určitě. Protože to, my si říkáme, ono je to celé je to vlastně mentální proces. Jo. Když posílám někomu energii ze srdeční čakry, tak je to mentální. Že jo. Když posílám konkrétnímu člověku. Můžeme to využít potom na posílání konkrétním lidem. Já tam mám v té meditaci, to bylo taky zajímavé, jak to vznikalo, ty meditace. Tak já jsem ze začátku tam v té meditaci měl jednu věc, že se posílala energie tomu ze srdeční čakry, tomu, o kom si myslím, že to nejvíc potřebuje. Jo. A pak jsem přidal věc, která si myslím, a to bylo ale ve prospěch toho člověka. A pak jsem přidal věc, že se posílá energie tomu člověku, kterého máme nejméně rádi. Mm-hmm. Kterému nejvíc vaní. A to už je práce na sobě zase. Protože dokážu zase vidět toho člověka, jak se rozzáří a pocítím k němu lásku. Jo. Takže to jsou teda některé ty věci, které člověk tam může používat, ale pak doporučuji posílat energii jenom prostě do svého okolí. Mm-hmm. Především to budou dělat lidi v Česku a na Slovensku. Takže stejně to bude ten dosah, dejme tomu, takže to stejně bude zasahovat v tom. Ale to nebrání tomu, aby každý člověk, když bude posílat tu energii ze srdeční čakry, tak aby k tomu měl i ten svůj záměr. Že jo? Může to posílat lidem, o kterých si myslí, že to potřebují, ať už je to partner, dítě, kde jsou narušený vztahy. To posílání lásky z té srdeční čakry už jako opravdu pomohlo, nebo říkali mi to lidi, že jim to pomohlo obnovit vztah nebo napravit, kdy ty lidi měli k sobě negativní vztahy. Když mu posíláš pro někomu tu energii ze srdeční čakry, ono to s ním něco udělá. Jo? Určitě. Takže můžou v rámci teda, určité doby, jak dlouho potom budou chtít, nemůžu chtít po někomu, by to dělal hodinu, no prostě jak to bude cítit. Jo? Ano. Tak to může posílat konkrétním lidem a pak to můžou nechat jenom plynout. Jenom výborně, plynout. To jsem od tebe chtěla slyšet. No. A je tam, je to, já samozřejmě vím, že ne všichni jsou jako počítačově tak zdatní, ale on se, dá se stáhnout ta meditace na tu srdeční čakru a za to, třeba na flešku, nebo kde z čeho se to člověk pustí, a za to si dát jenom tu hudbu na tu srdeční čakru, kde už do toho žádný zelenka nebude kecat. Jo. Takže si to potom může pustit a tam prostě opravdu tohle může plynout. Může to poslat těm blízkým. Jo. Nebo může mít pocit, že tamto místo to zrovna v tom okamžiku potřebuje. Jo. Já někdo řekne teď Ukrajinu, ne, já si vymýšlím. Já Sýrie, jo. Ale samozřejmě z pohledu tady místa je nejúčinnější opravdu nechat plynout. Přijmout tu energii sedmou čakru, to tam je popsaný, že? Sedmou čakru do srdeční čakry a potom toť všemi směry. To člověk to cítí, jo? Ano. A já vím, že se dostávám často dotazy typu, no ale já nic necítím, já nic nevidím, že jo? To mi často píšou lidi, kteří meditují týden, že jo? Tak já jim vždycky napíšu, já medituju od roku 92. Ale taky jsem, to je ten... To je, ty začátky byly taky těžké. To je věc, kterou chci zdůraznit. Ano, jo? Ano. A tady to říct, jak to slyší co nejvíc lidí. Protože já jsem v roce 92 prostě taky nic necítil. Přesně. Taky jsem neviděl žádný energie, necítil ano. Je. Dneska už je cítím, jo. Ano. Ale chce to pracovat, jo. To je jako se vším. A vydržet. Jo? A vydržet, no to je právě ten problém, no jako... Mirku, prosím tě, já už týden medituju. já už od roku 92. A oni to ty lidi pochopí, jo. Já to přirovnám jiný věci, jo. Máme určitou schopnost běhat. To znamená zaběhnout stovku za nějaký čas. Když na tom nebudem trénovat, tak se to nebude lepšit. Když budem trénovat, tak se zlepšíme. Mm-hmm. Ale my tu stovku třeba nezaběhneme nikdy jako Bolt. Mm-hmm. Ale není důvod se srovnávat s Boltem ani v té oblasti té srdeční čakry. Ale když na tom nepracuju, no tak se to nezlepší. Jo. To znamená, nebrat si vzor, ježiš, to je člověk, z něho to tak sála, no to já nikdy nebudu. Jo. A není to pravda. Není to pravda. Neví to i překoná svého mistra, viď?
Úplně klidně, protože člověk, lidi si kladou, nejvíc překážek si klademe my sami. Souhlasím. Jo. Míro, prosím tě, mohli bychom to na závěr teď shrnout? No. Takže to budou středy od 10 do 11, od 11 do 12? Ne, od 9 do 10 a od 10 do 11. A určitě nejlepší je začít tím, že se spojit sám se sebou, se svou duší, možná se svým duchovním vedením, pak udělat si ochrany. Já si myslím, že tam... A pak srdíčko. Já myslím, že není nutné se spojovat se svojí duší. Já to teda dělám vždycky. No ale já jsem duše, já se sám se sebou nemůžu. Dobře, ale to vědomí se s tím chce spojit. To každý, jasně, záleží, samozřejmě jasně, každý. Rozumím, já, a někdy se spojuje ale, s planetou Zemí, jako tam, zakoření se. Je, a tak, ať to dělá, že dělá, jak to ne, cítí. Takhle. Já si myslím, že rada na to, jak to má dělat, souhlasím. Pro ty lidi, kteří meditují 20 let, je úplně zbytečná. Určitě souhlasím. S těma je jenom akorát se potřeba domluvit na čase. Na čase. Ale přesně. Jsou tam lidi, kteří nic nedělali nebo nevědí, jak to dělat. Pro ty právě doporučuju, protože já ti nebudu říkat, jak se mají dostat rozšířenou stavu vědomí, že jo? Aby máš tam prostě někam. Na stránkách návod a to je právě to meditace na ochranné vajíčko, to je pro tyhle ty lidi, že jo? Ano. A který se tam dostanou a pak si pustí tu hudbu a pak už budou pracovat sami. A teď navrhuješ, kdy to spustíme. Jak vidíš 1.5. Den lásky. Skvělý. Na 1. máje to spustíme? Začneme? Ano. Úžasné. Já to pustím i na další vysílače. Já taky. Já to mám i jako známý lidi, že jo, který to budou šířit i pro ty třeba, co nic neposlouchají. Mám z toho úplně husí kůži a tak nějak cítím, že jsme si to zasloužili. No, si navzájem předávat lásku je to potřeba, a navýšit tady tu lásku. Ono, moc nám tady chybí, byly to fakt velmi těžký rok. Co tak máme za sebou. Nám to chybí dlouho. To jo, ale myslím, že... Ale zase na druhou stranu si myslím, že... To, co máme za sebou, teď ten rok byl opravdu masakr. Je to masakr, ale možná, že to bude mít i své pozitivní účinky, protože spousta lidí si třeba konečně prohlédne. Jo. Třeba už... Prostě tu lásku potřebujeme, ne, já takže jsem chtěl s tím začneme. Něco jiného jsem chtěl říct, že možná už některý lidi třeba i pochopí, že ty politici opravdu s náma myslí dobře, že jim o nás vůbec nejde. Teda jako. Jo, dobře. No, ale já si myslím, že je opravdu dvě věci jsou důležité. Dostat to mezi co nejvíc lidí. Tak. A co nejvíc lidí přesvědčit, že to opravdu je. A ještě chci říct jednu důležitou věc. Ano. Možná ty lidi ani netuší, jak jim to pomůže. Jako jim, vyslala, ne, to, ne těm druhým, kterým pošle tu, ale já nemyslím těm druhým, co pošle tu energii, ale to, že bude sobě, pracovat, ano, tu, ano, že si otevře tu srdeční tak čakru, jsem to myslela, protože přesně. Mnoho lidí mi potvrdilo, jak když si otevřeli tu srdeční čakru, jak se změnili vztah těch lidí v ostatních. Přesně tím. Tam jsem mířila, co jsem myslela. Jako všude, jo, to prostě kdekoliv a prostě když ta srdeční čakra jako pracuje. A ono potom, když se s tím člověk naučí pracovat, tak to může používat kdekoliv, protože já říkám, není nutné sem potom, to, že se domluvíme na té hodině, bude mít ten synergický efekt toho počtu. Ale jinak ta energie jde posílat kdekoliv. To jo, ale když spojíme... Určitě, ale já myslím, že tím, jak si to člověk lepší. Naučí tak. A začne to cítit, že ta energie funguje, že to proudí, tak potom to začne používat. A čím víc to budeme používat, jsem to nazval kdysi stát se generátorem lásky. No. Výborně, moc se na to těším. Těším se na 1.5. Bude to velká akce po celé republice, moc se těším. Že to není středa zrovna. Já mám pocit, že svátky vychází tentokrát na víkendy. 1. a 8. Ne, že jsme se domluvili, že to bude ve středu. Ježiš, no jo, máš pravdu. Teď no tak zkusíme to od 1. První středa, a pak dáme středy? První středu po prvním. No. Výborně, tak první středu v květnu. Tak jako první květnovou středu. Ano. Dobře, tak jo. Tam prostě uděláme ten začátek. Tak jo, no. Tak. A do té doby budeme se snažit dělat masivní kampaně. No, už se moc těšíme. Kampaň na lásku. No. Tak jo. Míro, moc ti děkujeme. A co ti daří a těším se na květen. Měsíc lásky. Víte? Já se těším na květen, že už bude taky lepší počasí. Já taky. Že to, co je zrovna teď. Měj se krásně, ahoj. A ještě bych chtěla divákům připomenout, že na Netflixu od roku 2020 je neuvěřitelný film, jmenuje se Mesiáš. Je to k současné době a je to
opravdu velmi silný a léčivý zážitek Mesiáš, film Mesiáš. Fakt to stojí za to. Doporučuji každému, všichni, kterým jsem to řekla, nebo kterým se to dala dál, dostala jsem taky doporučení. Každý, ono teda má několik dílů, ale s každým to tak hnulo a je to tak hluboce léčivý. Nádherný film, Mesiáš. Tak jo, měj se krásně. Já se taky musím rozloučit. A my jsme taky takový Mesiáši. Naschledanou, doufám, že naschledanou. Že jo, nacítěnou. Měj se krásně, ahoj.